říkal, hejte, vždycky, když tenhle ten chlápek přišel na ty nájezdy, hostující střídačka se seběhla a začali malovat tu jeho kličku. Aby to nedal, ale on to vždycky dal. Hojto, prozraď tady těm všem, teď tady nikdo z cizích není, jak ta klička vypadá. Jedu, zamíchám, zavěsím, vyjde to. Vyjedu to do